Zas u dalšího dneska je další update na ten domek. Tohle je plus. Beruše. Něko co? Update mi se toho, kvůli tomu, že tady se to prvního se nám to zase jel do píči. Ty, jsem to prostě zase... Jo. Když to uvážu, tak se mi to bylo ne, prostě. Tady znak. Tady to užité, to je z minulý updateu. To je znak. A tady jsem si všiml, že tady jsou... nechci to říkat jako ty, ale prostě špičky ničeho, to je prostě špičky koček, když jsme špičky koček, když jsme když mám koček, když jsem tak se říkají a i kovok dostal update teď nám dej to i kovok dobře i kovok Ikovouk, je to zase sedimentský znak, jak já. A to ještě mnou, že i tady je i nevcený colorfull noir. Miachus. Tady nikdy by není. Be jo. Ještě všim, jak je to marinec. Jo, jestli to tam... Vidíte? Jméno. Takže, jo. Kovok dostal takový update. Tak. Slyšeli, update byl. Teď je listopad, takže prostě listopad mám narozeně čtvrtý, jo, takže hele je, to se bylo sexy. Takže jo, jim už tohle otočení, když tohle mám být tak jako s tím zase. Tak. Jo, víte, je to furt jako updateování. Jo. Tohle je nějaký update, takže... Takže jo, uvidím se, takže zatím čus.